Možná si vyhraješ i víc. Třeba na auto. Potřebuju nějaký kostým. Značku. Víc bláta. A je to Friendly Neighborhood Sraderman. Ominy, chyťte si, já nebudu vám sbírat, pohoda ze sraní. Párku, nechceš párek? Co to tady vyvádíš, nechceš párek? Jsem nahatej, udělal bys mě nahá, to já nechci. Aha, no jo, tak nic, ale nechci tě vidět nahá. Jo, to bych taky nechtěl. Shit. Oskar přím odmítá výrobky od Osborna. Všechny výrobky prdí. Něco trápí, zasraný hovno, pořád si kupuje ty svoje zasraný párky. Chci mu o to odnaučit. Říkal se, že má reklam. Nazdar, jde si brbálek. Zase, počkej, já tě tam vyzvednu. Ne, koby si měl sám. Vždycky se pobrindáš. Díky, jdu si pro párek. Ne, počkej. Jednou jsme se řekli, jste to že pořád si kupuješ ty svoje párky. Je to nezdravé. No a co, jsou dobrý. Mě to nezajímá, že jsou dobrý. Má to hodně cholesterolu. A to ti může neprospívat, chápeš? Není to moc dobré. Pořád si kupuješ s kečupem. Já ti radím, kup si třeba tatarku. Ne, kečup je lepší. Není to lepší. A je to to samý, víš? Není to to samý. Tatarka... Kečup není sladký, tatarka jo. Ne, kečup je sladký. Není. Je jenom ostrý kečup, nebo taky slaný kečup. Víš? Co pak si někdy viděl takovýhle kečup? Nebo ochutnal? Já teda ještě ne. Já se radši tatarku, to je lepší. Výhodnější a lacinější. Tohle bych tě radil sám od srdce. Takže... si zapamatuju, že je lepší mít tatarku. Tatarku? Ale ta je nezdravá. Je to pitomý. Můžu si kupovat kečup a je mi to jedno, co smíří. Tatarka je hnus. Mladenčina je pěkná špína. Teda vím, že je to troufalý. Je to troufalý. A mluvíš o jiném týmapu. Mluvím. Kdo chce vyrvat se srdce? Kdo si to chce rozdát? Je tu někdo, kdo si to rozdá s loket? Ne. Jestli jo, vyplatíme mu plno peněz. K tomu ještě možná káru. Tak dopak to bude utka se s touhle hroudou těch horů? Tak,
Já vím. Třeba největší spodňáromen. Další. Zavři si poklopec, kámo. No, tak další. Já si ho zapnu. Dobře. Ale ať se ti v ringu nerozapne. Vážně mě to nebaví se na to koukat. Je to vážně trap. Jo? Zapni si ho. Jasný. Dobře. Tak jo, zapni se. Ale běda, jestli se ho nezapne. Další. Ježíze. Tak. No, vítěz. Já, tak je tu další někdo. Tohle je Lokatman. Mám ve spodňárech hovno. Tak kdo pak tu je zase dál? Myslím, že už známe soutěžícího. Je tu strašný. Prosím vás, ještě musíme se na takové to dobré jméno. Vidíte, jak se jmenuješ? Poučíkal. Už jméno nemáš? No, to je jedno. Takže tohle to jméno, počkejte, už jsem ho zapomněl. Nice. Prostě dostane ty peníze. Jaký to jméno, uvado? Je to... Sredrman! Čivává, jsme to jméno! Vyser si vako čuráku! Tání paučí hovno! Uuuuj! Uvado, tak můjde ty nožičky, důle! A jaký má ty usně? Kde máš hubu? Jo, doseká tě na cucky! Jednu po druhém ti useká hlavu, ty jedno pavoučí hovno, neumíš ho ani plazit jako slivák, jo, čuráku. Ani moje slipy na něj nestačily. Hurá, hurá, zrýmě. Tak se ukáž, tak se ukáž. Dolů. Haló, lidi, co blbnete? A nyní teďkom zavřeme tuto vrata, aby se nám nic nestalo. Co je? Hele to, lidi, ty takhle tu nemá co dělat. Hovada, otevřete. Jsem tu jako pavou k síti. Haló, hovado. Nech toho ty hovno zasraní. Tady těma sračkama neprolezeš. Já tě zabiju. Danger. Hele, slyš to sám tuď. Nejsiš tak kluskej jako hovno. Vážně? Jsiš kluskej? Tak, dej mu. Danger. Zabij ho, kurva, rozlekej mu kosti. Danger. Teď ti rozmlám. Danger. Danger. Vítězí Sredrman! Páni a pánové, nový hostitel Sredrman! Žádný hovno paučí víka, ale Sredrman!